Ahoj, ahoj, ahoj. Pouhých 5 minut nám trvalo, než jsme tady opravili úplně všechny počítače, které potřebujeme k tomu, aby jsme s Alešem Smutným hráli Sniper Elite 3. Čau Aleši. Ahoj. Aleš, jak vidíte, to je takový military type, ten se vyzná, ten umí zabíjet lidi, zabíjel lidi ve Sniper Elite 3 na PlayStationě, teď to poprvé zkusí s PCčkem, tak jaký to bude. Ale ještě předtím koukal jsem se v chatu, kam nám můžete průběžně psát dotazy, pak když nějaké budete mít. Tak někdo psal, že mu na PlayStationě zamrzává úvodní obrazovka, jsi s tím setkal? Na PlayStationu ne. Ne. Z toho, co jsem tu stihl prohrát tu první misi, tak mi víc teda blbla ta PC verze. Konkrétně to byl Mizerius. Komu to ještě na PS3 zamrzá v menu? Já měl PS4, takže je mi líto Mizerius. Hrozný. Podíváme se do hry, možná o ní chceš něco říct ještě předtím, než ji začneš hrát. Například to, že je v češtině. Ano, je v češtině, to mě hrozně překvapilo, protože mám na PS4 v angličtině. A je to celkem fajn, že jsou přeložený, co jsem koukal, hlášky Němců a tak tomu trochu víc rozumíte, pokud jste... Jako hlášky Němců, že z té němčiny je předabovali do řvaní v češtině? Nebo? Ne, jenom otitulkovali. Toto by bylo hrozný. Jako... To je jako v tom Wolfensteinovi, že jo, prvním, když padali, padali na zem. Tak to nějak mohlo být otitulkovaný. Nicméně, co nám ta hra nabízí, kromě kampaně, jsou tady výzvy? To jsou takový víceméně podmise. Já bych se jim moc nezabýval, protože to gro podle mě leží jak v kampani, tak v některých modech multiplayer. Ještě do toho prosím tě nechoď. Nejdu? Sniper Elite série je PCčková hra, známá na PC. Všichni PCčkoví hráči, kteří se na nás dívají, určitě chtějí vidět, co všechno si můžeš nastavit, co se týče všech detailů. Upozorňuji, že máme ten obraz vytažený na ultra detaily, zkoušíme, co se stane. Když jdeš do pokročilého nastavení, že jo, tak Tady toho je tuna. Líbí se mi věci jako rozmazání obrazu a zastínění okolím. Což vlastně jako, když to takhle čtu v té češtině, tak vůbec nevím, co tím vlastně je. Přesně tak, jako. Já se cítím teď jako pod člověk, když jsem hrál na té PS4, nemohl jsem si nastavovat. A tam bylo něco jako Shadows Yes, No, ne? No nejspíš já jsem si nastavil, aby mi to jako sedělo nad mojí televizi a to mi stačilo. Ale ještě by si mohl zkusit anti-aliasing, jestli je na ultra, člověče. Nejde. Není, jenom vysoké. Nemůžeme jako zmachrovat, že máme ultra. A snižovat odezvu myši taky nepotřebujeme. To ne. Zastínění okolím necháme a použít začerňování. To taky nevím, to mi přijde. Nebudeme riskovat. Rasistické skoro až. Pro všechny z vás, kdo se díváte v tuhle chvíli, zatímco je to ještě něco? Já si akorát trochu snížím jas, protože co jsem koukal na tu první misi, tak to dost září. I když ono vlastně, ta druhá je. Zatímco Aleš si to tady bude ještě tak jako přizpůsobovat sám na sebe. Já jsem sniper, já musím mít jako všechny ty drobné věci. Jako nechtěl by si ještě nějakou takovou tu rybářskou síť, zkusem hejkala, mechu, jako, jo, hejkala, no. No víš, jaká je tu zima, on by se docela hodil. Třeba to rychle zadýcháme. A jenom upozorňuju, že sice na chat nám můžete psát, ale nám z nějakého neznámého důvodu nejde psát na chat. Takže my to čteme na tom gamesáckém chatu samozřejmě, ale nemůžu vám třeba odpovídat jenom textově. Takže to ani nečekejte. Ani můj obvyklý pozdrav zdar tam nebyl. Nicméně Šlogerm se na něco chce zeptat, takže Šlogerme, tohle bylo hodně pro tebe, zeptej se a já ti odpovím. A můžeme jít do toho, můžeme jít do akce. Okay. Co nám ukážeš? Já jsem se nakonec vybral, protože byl taky trolí času, já jsem to odehrál na PS4, druhou misi, která je podle mě dost taková určující o tom, co v té hře jde a ukazuje ty základní mechanismy. Ne jako ta první tutorialová. Celkem jich tam 8 a pokud to stihneme, což nejsem tak úplně jistý, tak v té třetí se dá zase ukázat něco maličko navíc, ale pochopíte a ty to taky pochopíš, že prostě i ty. Dobře, to jsem. Tak jsem to nemyslel, ale. Ale víceméně ten princip je pořád stejný. Střílíte lidi snajperkou. Dobře, to zjednodušu. No, mně se to hrozně líbí jako námět té samotné hry, jednak kvůli tomu, že já když hraju nějakou střílečku, tak jsem snajper. Prostě já nejradši někde kempím a odpaluje ze zhora, že jo? Proto Far Cry jako je tak oblíbená hra moje, ale potom hlavně kvůli tomu, že to udělala firma Rebellion, která udělala i skvělé jiné hry. Mám pocit, že v poslední době teda už dělá jenom Sniper Elite. Ale když se na to podívám tady, tak co udělala například? No, tak se ukáž. Ne, já jsem chtěl samozřejmě, ale že toho soudce Dredda snad dělali, ne? Sakra. No, Dredd versus Dead. To byla boží střílečka, ta se mi hrozně líbila. A potom samozřejmě udělali takovou tu hru s tím modrým vojákem. Taky podle komiksu, tuším, oni mají... Modrý voják? Rogue Trooper. Jo. A to byla taky super věc a A pak udělali třeba Rogue Warrior. A taky právně vydírají jiné firmy. No. A v poslední době teda se soustředí na Sniper Elite, například loňský díl Nazi Zombie Army. Určitě spoustu lidí potěšil. Helierer se tě ptá, ještě předtím, než začneš, jestli je tam nějaký výraznější rozdíl od verze 2 té hry. To bych rád řekl, já jsem verzi 2 nehrál. Takže tady můžu akorát reprodukovat Tomáše Marnýho, který říkal, že je to vylepšen po všech možných stránkách hry. Já osobně jsem jako, ta V2 mě nikdy nelákala, tohle to mě nalákalo hodně tím zasazením do Afriky a i tou tematikou. No a není to špatné, aniž bych se, ale tohle ne, hlavně... Nebudeš nastavovat zkušenost. Ne, a to chci ukázat, tak, protože to je důležitý. Tady si sice můžete vybrat různé přednastavené obtížnosti a nejlepší je dát si volitelné a pak si vybrat, co chcete. Pokud to nechcete probíhat jako Rambo, což ani moc nejde, tak doporučuji dát elitní nepřátele, který mnohem víc hledají. Rozhodně naplno balistiku, protože nemá přece smysl jako si hrát na snajpera a pak vidět, že ta kulka jako ti nějak nepadá balistickou křivkou a neovlivňuje jí vítr. A taktickou podporu, to už je vysloveně jako na vaší chuti. Ta plná je taková, mi přijde už moc berlička. A prosím, co to znamená taktická podpora? Že když jsi v háji, tak zavoláš na palmový bombardéry a ty to tam vykropějí? To by bylo hezký, ale ne, bohužel. I když to by asi bylo tak snajperský. Ne, ukazuje to víceméně, co ti ukazuje mapa, pomocný vlastně ukazatele, jak moc to chceš mít bez dalších dodatečných prvků. Já si dávám mírnou, což není možná tak hardcore, ale jsem mírný chlapec. Jsme v Africe. Na jakých místech v Africe se budeme pohybovat? Víceméně na některých slavných bojištích, ale často jen podle jména. De facto je to věc, kterou bych té hře možná trošku vytknul, že jakkoliv to začátku vypadá hrozně atraktivně, tak po čase se všechny ten písek a lokální architektura začne opakovat a myslím, že se z toho dalo vytěžit trošku víc. Já bych doufal třeba v bitvu u Tobruku. Tobruk je ta první tutoriálová mise, ale nemá to nic společného s reálem. Víceméně, jako u mnoha her, je to vždycky jenom zařazení jménem a pak už spíš to přechází do spekulativní fikce, aniž bych spoileroval dál. Takže je to vždycky o tom projít si mapu, dojít na klíčové body a pokud možno podle svých chutí všechno vystřílet, jenom něco vystřílet, výjimečně něco vystřílet, případně podřezat. Vlastně je potřeba říct, že sniper je... Například Gaberun. Sniper je primárně spíš stealth hra než sniper hra. Což by mohlo někoho zklamat, pokud by si představil, že jenom bude někde půl hodiny ležet a čekat na správnou střelu, tak to neplatí. Tak, ještě před každou misí si můžete vybrat výstroj, kterou bohužel tady na písíčku ještě nemám vůbec odemčenou, ale je to sympatický. Postupem času buď základem na zkušenostech, nebo když najdete nějaké vylepšení, si odemknete třeba nový snajperský pušky. Je tam sloní puška? Není, je tam jenom tady ty 4. Já mám nejradši tady italskou Carcano, která teda ještě není odemčená, ale co se mi hrozně líbilo na té hře je, že není problém tam běhat s tou M1 Garandem a klidně to dokončit. Takže je to opravdu hra o skillu? Je to hra o skillu, pokud si to tak nastavíš. Asi tak dobrý. Tak Helierer má ještě jeden dotaz. Jelikož to je ten Unrealu, tak hra asi není moc náročná, že? A píše tady svoji konfiguraci i3 na 3,5 GHz, 660K GTX, 4 GB paměti. Ptá se, jestli to rozjede nebo ne. To nevím, to se podívej do doporučených nastavení. To se podívej do doporučených, ale jako četl jsem, že ta optimalizace není zase tak úplně růžová. Jako. Prosím tě, a jelikož Helierer slyšel, že si to hrál i na PS4, tak liší se to hodně od sebe? Vizuálně? Ne, nepřijdeme. Co jsem tu jel na ty ultra nastavení, dobře, já nejsem takový ten, co by honil pixely a všechny modely, ale už na PS4 jsem si říkal, jako, že ta hra vypadá fakt moc pěkně a tady jsem neměl pocit, že by mi to o to více vyrazilo ten dech. A já jsem právě zjistil, Aleši, že už můžu psát do chatu, co jsem zjistil, takže jsem si myslel, že napíšu něco, co se tam nedostane, ale ono to odešlo. Já jsem tak jako průběžně tam těm lidem viděl, vím, že to tam neodejde, tak si můžu napsat, co chci, ale tahle hra není o chatu a o mně, ale teda tahle Gamesplay, ale je o Alešovi, tom, co právě dělá. Tohle je další z mnoha věcí, co si můžete upravovat, až se to odemknete samozřejmě, různý zaměřovací kříže. V Z tohohle hlediska je to strašně sympatický a ve výsledku mi to přišlo celkem k ničemu. Tak to je jenom pro fanšmekry už. Ano, ale je to pro fanšmekry. Já to za tu hru nekritizuju, mně se to fakt hrozně líbí, že se to jde personalizovat. Tady si můžete vzít různé vybavení, já si sebou obvykle beru 2 granáty a dynamit, což většinou nepoužiju, protože já to hraju stealthovým způsobem, a lékárničky, které taky většinou nepoužiju, protože se snažíme dostat do přestřelek. Postupem času se vám odemknou strašně chytré věci, jako je tady nástražná mina, kterou někam nastražíte a ten vojáček tam přijde a nechá se odpálit. Každopádně konec teorie a do hry. Zpět, obtížnost, zahájet. Já nejsem vůbec zvyklý na to menu v té češtině. Budeme mít nějaké intro? Bude tam kartičky intro. Já předem podotýkám, že to hraju bez sluchátek, takže jsem hluchý sniper. Tak jsme na začátku dvojky. Předem poukazuju, že to hraju bez sluchátek, pokud by to nešlo, jak si je nasadím, takže v tuhle chvíli budu hluchý sniper. Ale jakž tak si pamatuju, co se tu děje. Tady vám to ještě poměrně polopaticky vysvětluje, že při ostřelování je potřeba... Je potřeba zabít lidi nožem, ne. Tady jde hlavně o to zvukové krytí, což dělá zrovna třeba tenhle ten stroj, případně tam po čase, tam to snad stihneme dojít. Třeba jde rozkopnout některé generátory a potom je potřeba vystřelit ve stejnou chvíli, kdy ten stroj vyrobí ten zvuk. Případně třeba na to slouží té strašně hezký přelétávající letadla a podobně. Takže maskuješ teda opravdu cizími zvuky, mojimi zvuky. Přesně tak. Aktivitu. To je super. Vlarosa se ptá, jestli jsou tam nějaké zajímavé lokace, třeba města, nebo jestli se to všechno odehrává jen na vojenských základnách. Jsou tam spíš, nazval bych to, opuštěné vesničky, kde jsou zakopaní Němci nebo Italové. Je tam... Jak nevyspojovat? Je to většinou myslím, v poušti. Můžeš spoilovat, protože GamesPlay se toho nedají nějak moc ušetřit. No, tohle se už spíš týká konce. Řekněme, že jako primárně ta architektura, co vidíte tady, je podobná. Někdy jsou tam domy, je tam třeba i mnohem větší pevnost využitá pro to, ale nevystupuje to víceméně z tohohle stylu. Jsou tam i nějaké technicky specifické budovy, abych to... Tak hele, nevokecávej, pusť se do hry. Takže základ všeho je dalekohled. Dalekohledem si musíte prohlédnout situaci. Nešli by ty tutoriálové keci vypnout? Já bych rád, člověče. No, a oni už snad jako zmizejí. Ne. Ne. Tu si necháme, to musíme ukázat. On počas si to začne nudit. Výcviky. Ty nemůžeš s tím ani nic dělat. To je jedno. A oni za chvíli zmizejí, pokud je to samý. Tak. Pokud tam nechcete běžet jako Rambo, což naštěstí v téhle hře se nevyplácí, tak je potřeba vždycky udělat průzkum tady dalekohledem. Ten má hned, můžete ho zoomovat, po čase si odemykáte lepší zoom, třeba najdete u mrtvých nepřátel nebo tak. A má jednu schopnost, a to musím u té hry hrozně pochválit, kterou můžete používat a nemusíte, což platí pro spoustu věcí. On vám totiž umí takhle označit nepřátelé, takže vidíte... Takže pak vidíš skrz. Přesně tak. Někomu se to může líbit, někomu ne, hrajte si to, jak chcete, a to mi na tom přijde hrozně sympatický. To je vlastně stejný systém, který je používaný nejen ve Far Cry, ale i v jiných hrách. Myslím. Přesně tak. Já na to obvykle jako dost nadávám, protože to dneska spolu vývojáři skoro do všeho. Ale pokud to bude touhle formou a ten gameplay to nevyžaduje vysloveně, tak je to podle mě nesmírně pozitivní. Já se omlám, že tady... No tak se díváš. Jako tenhle gameplay bude v mnohem statický, protože já to hraju hodně stealthově a pěkně rozmýšlím, co a jak. A i to je na tom sympatický, že prostě tu hru musíte jí dát čas, pokud to chcete hrát jako sniper. Tohle je další věc šikovná, že ten dalekohled vám ukáže, co je to za typ vojáka, tedy jak je dobrý. Což znamená, že případně, že vás pak bude hledat, tak od toho se odvíjí jeho schopnosti nebo i to, co vydrží. Stav pohotovosti, tedy jestli už vás merčili, nebo jestli už jako jestli už dává pozor. Ale to se mi hrozně líbí, protože v ostatních stealthových hrách, nebo který si na stealth hrajou, jsou tyhle atributy vlastní všem NPCčkům, ale nikde je ta nevidíš vlastně, jak jsou nastavený, nebo co se s nima děje. Jo? Nevím, jestli třeba tady tohle to by mi nepřekáželo, kdyby jsem chtěl extrémně realistický zážitek od toho hraní. Tak si vypneš pomocný na minimum. To je právě pravda, to hezký. Pravda. Ale jako zase proto, aby si to opravdu hrál bez, to za chvíli ukážu, pomůcek na střílení, potřebuješ znát tu vzdálenost. Můžeš to sice odhadovat podle vysloveně voka, jasně, ale já třeba, když nemám vysloveně prostorové vidění jako v reálu, tak neodhadnu, že tohle je 48 metrů. Jasně. To jako těžko se odhaduje. Takže teď to chci nenaplánovat, kde kdo ho může vidět. Mým cílem je teda dostat se na druhou stranu mapy. Ne, mým cílem je, já ti ukážu mapu, nejdřív dostat se tady k jedné hvězdičce, což je sundat toho oficíra a ten má u sebe nějaký doklady. Potom se ti odemknou další cíle a víceméně to se opakuje ve většině misí, že musí celou tu mapu projdeš podél těch jednotlivých cílů. Je to na jednu stranu otevřený, tady to hrozně vidíš, a na druhou stranu ti to často vede lineárně. Čímž neříkám, že si nemůžeš najít vlastní cestu. Rozhodně to není koridor. Když mluvíš o stealthu, byl by si schopný jak srovnat třeba ten stealthový model s Thiefem posledním? Jako třeba jako na úrovni náročnosti, nebo ostražitosti nepřátel, nebo toho, co ti projde a co už ne? No, to je zajímavý. V rámcově mi to přijde podobný, pokud tady nehapruje AI v tom, že tě buď vysloveně nevidí, nebo tě vysloveně vidí jako na 100 metrů, i když jsi střílel tou pistolí s tlumičem, strašně šikovnou, tak co mi s ní furt lezeš? Nepřipozicovávej mu. Aby se pohnul obraz. Tak víceméně přijde mi to podobný, nicméně je to trochu specifičtější, spíš bych to přirovnával trochu víc k Metal Gearu. Protože máš tu větší svobodu, nevidíš tam přesně načrtnutý ty cestičky, kterýma se máš dát. Hodně tu můžeš improvizovat, a to se mi fakt hodně líbí. Teď vám ukážu jednu pomůcku, kterou fančmekři používat nebudou, což je jako vydechnutí, což udělá tohle. A ještě by vám to mělo dát záměrný kříž, kam dopadne. A to jsme vypnuli, to je super. Kam dopadne střela. To je strašně podivný. Víceméně ty si... Co je to podivného? Když vydechnu? Když vydechnu, tak při některém nastavení, naštěstí tady vypnutý, se ti ukáže, kam dopadne ta střela. Aha. Viděl jsem na netu spoustu lidí, jak to s tím hrajou, a naprosto nechápu, co z toho mají. K čemu tě, že budeš odhadovat jako balistickou křivku a vliv větru, když víš, kam to dopadne. Jasně. Pak je to fakt jako taková primitivní střílečka. Což znamená, že když to hrajete takhle, tak doporučuji hodně ukládat, což je na té hře super, protože umožňuje ukládat kdekoliv. A není to cheatování, věřte mi. Když jako za A jsou tam strašně špatně udělané checkpointy. Občas jako jsem kvůli nim chcípnul a jednou se mi stalo, že jsem ve studně propadl se do podsvětí, což bylo hodně trapný. Ristor tady jenom dodává, že na té hře je parádní, že má absolutní volnost v tom, jak jí člověk bude procházet. A souhlas. Pro Ristora je nejzábavnější naplánovat si vlastně tu akci a využívat zvuků, podobně jako to hraje pan Aleš. Pan Aleš. A šlogerem ti navrhuje, aby si někomu ustřelil varlata. To se mi párkrát povedlo, ale to je dost nechutný. Ale po včerejším Fight Clubu myslím, že by to bylo v klidu. Tak, pojďme na to. Tak, teď musíte čekat, až se ozve zvuk toho blbýho stroje. Což, ano, normálně bych... Tady se ti ukazuje nahoře naštěstí vizuálně těmi vibrujícími těmi kolečky. Já tam moc neslyším. Doufám, že vy, kteří se díváte na tenhle gamesplay, tak slyšíte něco ze hry. Napište nám když tak do chatu, kdyby to tak nebylo. Teď jsem trošku zesílil zvuk, ale doufám, že jenom trošku a ne moc. Teď se ozval zvuk stroje. Díky tomu není vidět, a já nevím, jestli přestřeluju. Je to hrozný nezvyk hrát to najednou na myši. Ale díky tomu, že ten, jak jsem říkal, ta hra je hodně o čekání a o vyměřování té vzdálenosti. Alternativně bys tam mohl dolů se proplížit. Můžu se tam proplížit, sundat ho, podříznout ho nebo sundat velerodem. Hele, ty ho dáš. Jo, teď ho dám. Když se ukáže kamera, tak ho dám. Ta hra je dost brutální, co budu povídat. You are bad. Very bad. A tamhle se vyplatí, aby jsme nezapomněli. Tak, lidé nám napovídají, že ta hra je hodně potichu, tak já ji ještě podílek jí zesílím, ale ono, my tady nemáme moc kontrolu v tom, co slyšíte vy. Takže ono stačí to potom zesílit opravdu o nepatrný kousek a už jsme přehřovaný tou hrou. Tak musíme počkat zase na zvuk, který já poznám naštěstí vizuálně. Jinak bych musel mít ty sluchátka. Pojď. Jo, je vidět, že jsi odborník. A v tom je prostě to uspokojení, když bez těch pomůcek dokážete sundat jenom tím odhadem protivníka. V tom je podle mě největší kouzlo té hry. Samozřejmě musím teda dodat, že zrovna teď nevane nějaký extra vítr, takže bych musel hodně o mnoho víc odhadovat. Teď ještě tenhle. Tak, Aleši, teď už jsem opravdu hodně zesílil zvuky té hry, takže budeme muset být i hlasitější, co se týče. Dobře. Tak ten je, to je jednoduchý, ne? S tímhle. A nejdřív. A jak o ničem neví, kluci. Tenhle ho musí, tenhle by ho mohl. A ty bys si mohl dát dva na jednu ránu, ne? Jde to. Jde to, jo? Já radši počkám už. Vždycky se vyplatí počkat si znova na ten opakující se zvuk, než střílet a riskovat, že všechny probudíte a vyplašíte. Hezky. No. Tak, a teď radši zkontroluji. Nemohl by se třeba namísto toho ubíjet květinami? Bohužel opravdu, ne. Opravdu ta kamera, ta je teda ta kamera jako té střely, tak to je opravdu hodně brutální. Je, já jsem naštěstí... Myslím, že tahle třeba na některý lidi mohlo působit, když poprvé viděli v 20. letech Mortal Kombat. Určitě jo, jako je to hodně až bizarní. No a vlastně nový Mortal Kombat, ta 10 tuším, nebo X? Ne, X, 10, něco takového. Tak ta má velmi podobný, vlastně už od toho minulýho dílu snad, tak má velmi podobný zobrazení fatalita, různých dalších věcí. Tady, jak vidíte, tak to zkouším obejít alternativní cestičkou, která úplně... alternativec. Jsem, no, tak. Která úplně nevím, kam vede, protože poprvé jsem to šel po schůdcích. Ale to je opět pozitivní na té hře, že vždycky vám aspoň takhle kousek nabídne. Na druhou stranu teď už jsem... Ale no, my víme. Tutoriál se probral. Tutoriál se probral. A opět průzkum, kde je jeden vojáček, na věži nikdo není, aspoň ho nevidím. Tamhle ten tam sedí, tam toho jsme dostali. Jo, to je. Nicméně teď už jsem tedy opustil bezpečí hlučného stroječku, takže... Svoji komfortní zónu. Svoji komfortní zónu, takže teď, když budu střílet, tak... mě uslyší a zmerčí. Tak. Prohledáme mrtvolu. Pardon, zetkem. Generál major Kochu, na váš příkaz jsem přiložil mapu pozic zůstavníků působících v Gaberounu. Snad je generálem Pálenem vyšet. Je třeba říct, že příběh není zrovna určující, vlastně si moc ani nepamatuju, o co tam tak přesně šlo. Ale o to tam ani nejde. Mně se na téhle sérii vždycky líbilo to, že vlastně je to série, která vzala kus teda nějaký té hratelnosti akčních her a vystavila na tom svoji vlastní hodně unikátní hratelnost. Protože nemá vlastně konkurenci, že jo, v tom oboru jako teda snajperských simulátorů. To nemá, to je na tom hrozně sympatický. A já od začátku říkám, že ne všechno třeba dělá dobře a správně, ale to, co chci dělat, tak dělá velmi dobře. A lidi to evidentně oceňují, protože jak by nevycházel třetí díl, tak tohle, nebo kolikátý. Tak. Chvíle. Tak, počkáme. Šlogerem se ptá, jestli je umělá inteligence lepší nebo horší než v předešlém díle. Aby tady Aleš se mohl soustředit na hru, tak jenom podotknu, že na začátku říkal, že nehrál ty předchozí díly. ale že je podle Tomáše Marného vylepšená. Mm-hmm. Tak. Jako občas mívá takový záškuby, ale obecně se mi líbilo, že se jen tak se neuklidní, když je vyplašíš, snaží se hodně hledat. Občas... To si pravděpodobně taky ukážeme. To si taky ukážeme. Prosím tě, Vlado, jsou ty mise něčím zpestřený, jako například ve Splinter Cell Blacklistu, nebo je to furt to samý dobý tábor zab generála? No, je to víceméně to samý, jen se liší čím, jak koho zabijíte a čím. Dojde třeba na likvidaci důstojníků, který jedou v transportéru, dojde na likvidaci tanků. Aleši, a vidíte... ty mluvíš a jsi vál... No, panečku. Přesuňte se. Vidíte? Počkej, z toho se dá dostat ještě v této situace, jo? Dá, ale přijdete ale si hrozně hloupě. Ragdoll efekty jsou velmi zajímavé. A oni o tobě teď ví, nebo zbíhají se v pozici, kde tě naposledy někdo viděl? Víceméně o tobě ví. Je to jedna z nevýhod, že i když seš prostě fakt natolik daleko, že musíš použít snajperku, tak oni mají sice jenom ty svoje gevéry, co střílejí od boku, ale naprosto přesně tě jako trefujou na neuvěřitelnou dálku. Já když vytáhnu ten jejich kořistní automat MB40, tak nikdy nedokážu zopakovat to, co oni. Musím teda říct, že jsem se vůbec u hry takového typu nezlobil, kdyby byla nastavená tak, že tě jednou trefí a ty zemřeš. To tu není, nicméně nemáš moc velkou odolnost, jo, jako vydržíš pár ran od boku, ale nedá se to probíhat jako akční hra. No a na to právě se ptá i Why So Sad, jestli je jednodušší projít level stealthově nebo Rambo styl, no spíš se asi ptám, jestli ten Rambo styl vůbec se tady dá uplatnit. Tohle je vrchol Rambo stylu. Ještě jo. Teda teoreticky můžete někde házet granáty a podobně to využívat, ale je jich tam vždycky hodně na té mapě, jak se k vám začnou zbíhat, tak jste v háji. I s tou snajperkou ve chvíli, k vám běží a jste na vyvýšeném místě třeba 5 vojáků, tak máte strašně malou šanci, i protože oni dobře střílejí. Ristoro jenom dodává k tomu, co jsi říkal o umělé inteligenci, že její nevýhoda je v tom, že když vás spatří, tak se chvíli na tebe ty vojáci jenom dívají a během té chvíle není problém jim dát headshot pistolí, protože mají zpomalený reakce, že no, v Africe, je to pravda? Jak v čem, že jo? Ten jejich, když se dívají žlutě, tak jako zbystřile ještě vás nevidí. Když jako už to červený kolečko, tak to už vás vidí. Ale je pravda, že občas reagují pomalejc. Ale je to lepší u těch elitních vojáků, u těch elit, že reagují rychlejc. Ale máte ten čas jako sundat někoho tou pistolí. Její problém je teda trochu v tom, že není moc účinná. A myslím, že jednou jsem ji jistil. Kdyby jsi zkusil odlákat pozornost tím, že tamhle vyhodíš do vzduchu ty barely s... To určitě jde. Ale kurník, pardon. Já si jenom označím, ať vím, kde je. Myslím, že se tu poflakuje ještě jeden, ale to je jedno. No, oni se tomu teoreticky rozeběhnou. A některý začnou hledat. Já se to radši uložím, ať to nehrajeme znova, i když teda se musím říct, že se stydím za to, jak jsem pokazil tamto. To není správný stealth. To teda nebylo zajistý stealth, to tedy ne. Všiml si toho? No, něco tuší, ale... Něco tuší, ale neví. Tak... Co je? Jo. Hele. Nečekaná návštěva. Haló, pane, co nám tam ležíte za stavem? Tak, a teď je potřeba se hodně rychle relokovat. Což ta hra umí ocenit, že no, primárně se to má používat při snajpování a ne při takovýmhle šíleným stylu. Takhle já to nehraju, já jsem to udělal jenom kvůli Pavlovi, aby vám bylo jasné. Kvůli mě? Ano, ty si chtěl, abych rozstřelil. Já jsem to chtěl kvůli ním? Aha. Za normálních okolností bych loudoval s tím, že takhle se to přece nehraje. Nevím, proč mi napadlo, že řekneš loudil. Jako. Za normálních okolností bych loudil, aby po mě nestříleli. Hele, jak dlouho trvá, než projdeš jednu misi, se ptá Leva? Moment, teď po mě někdo běží, já se musím schovat. Záleží samozřejmě na tom stylu, ty mise se pohybujou 40 minut až 2 hodiny. Fakt podle toho, když se někde zaseknete třeba, čekáte na tu správnou chvíli na výstřel. To je taky takový old school, teda tahle dlouhá mise. Jako sympatický old school. Je, jako... A Ristoro ještě se prosím tě ptá, jakým tlačítkem na té klávesnici se začal plazit, protože on neví. Cčkem. Cčkem. A tady mě zmerčil. Pojď, chlapče, pojď. Můžeš si třeba brát jejich uniformu a rozkovat se jako oni. Oni říkají zmrde. Oni řekli zmrde? Jo, to je sprostá hra. Neber si to osobně. Oni řekli zmrde teď právě všem lidem, kteří se dívají na to Gamesplay. A takhle to dopadá, vidíš? Ramos nefunguje. Ještě jsi savenul? Samozřejmě, a teď to zkusíme vzít nějak normálně. Promiň, co byla ta otázka? Cčkem. Cčkem si to kleknete si a... YSO set ti navrhuje, abys mě poslal do kouta, protože ti to kazím. Ale ne, tak já budu tomu patří. To by byl dost nudný gameplay. Já jsem takový ten sidekick, jo. Tak vždycky chodí s každým sniperem, s každým stealthovým sniperem chodí sidekick a má blbý keci. A ten sniper je díky tomu jako mnohem víc cool, protože mu nerozbije držku v průběhu celého vysílání. Jinak tady dole vidíte ještě 65, to je tap, což je další je strašně super, sympatická věc. A on se tam objevuje i graficky teda. Ale to asi jenom přimíření. Jo, to jenom přimíření, já to ukážu. Jo. A když zadržíte dech, tak se vám po chvíli začne ten tap zvedat a pak to pustíte a vlítne vám. Zvedá se vám tap, nejde. Tak toho pak podřízne. Zvedá se vám tep třeba, když běžíte nebo nesete mrtvolu. Mimochodem, tady vidíte dobře zásek inteligence. Je. Chlapec se nám... A to je vděčný tohle. Jo, to je vděčný, kolem toho se dá dělat spousta. Teď to udělat, aby... On je strašně nemotorný ve svém... To je Twitcher. Twitcher. Tak. Like a boss. Ah, ne, ale do pekenního hrady. Já mám pocit jako, že bych opravdu neměl mluvit a měl bych tě nechat jenom... Ne, tohle byla moje chyba naprosto. Zazumovat na detail tvého oka, aby bylo vidět, jak se ti rozšiřuje. A teď vidíte, tamhle na mapce jsou červený a hledají mě a velmi brzy mě asi objeví. Jak dlouho trvá, než se dealarmují, než tě přestanou hledat? Podle úrovně, co je to za vojáka. Pak je to za vojáka. A přiznám se, že jsem to moc neměřil. A taky se teda přiznám, že vždycky, když jsem je takhle zalarmoval, tak jsem měl tendenci. Prostě takhle se to nehraje, dívejte se na to, já je tam střílim, jak mi běhají do rány. To není správný sniper. To je taky dobře zmatený. On ví, že se někde střílí a snaží se najít tu správnou... Typický dezertér. Ale. Tahle začíná kariéra dezertéra, jestli lekne střelby a vypadá z války. Budeme mu říkat Josarian. Tak. Už se to pokusím nějak vyřešit, aby jsme se pohnuli. Pojď, chlapci. Nemá cenu dělat celý Gamesplay jenom plazením pod mostem. Já jsem ti chtěl právě nabídnout, že nás vypnu a zesílím zvuk. Tak, Aleš se tady plíží. Já jsem si při tom jeho plížení nasadil sluchátka na chvíličku, abych si poslechl, jak ta hra zvučí. A teda jako ten zvukový prostor, který vytváří kolem tebe, je velmi sugestivní. Rozhodně. Je to, dá se podle toho zvuku krásně orientovat, co se kde děje. A já musím teda říct, že sám teď nevím, co dělat, protože jdu úplně opačnou cestou, než jsem šel poprvé, když jsem tu misi hrál, a zároveň se mi strašně líbí. Protože to je to poprvé. Ono to dokazuje prostě, že opravdu kde k tomu přistoupit různorodě. Ale... A takhle to vypadá, když si spletete tlačítko E a F na klávesnici. Tak, zatímco Aleš se tady bude rozdýchávat a vyrazí znovu do boje, tak já jenom dodám, že jak tam byly ty killcamy, které jsou samozřejmě hrozně zajímavý, pěkný na pohled a určitě je to i dobrá odměna, když se podaří, tak tam jsou krom toho, že mu se dají rozestřelit varlata, nebo odstřelit varlata, tak jsou tam headshoty a potom jsou tam plicní shoty, langshoty. Tak, tak. Já musím říct, že je skvělý, že třeba i na to, jak přesně střílíte, má třeba vliv, jestli klečíte nebo ležíte. A vítr teda předpokládám. A vítr samozřejmě. Tak, já tady koukám na hodnocení Sniper Elite 3, jak dopadla v celosvětových, médiích. Dostávalo to víceméně nadprůměrné známky, třeba 8,2 na IGN nebo 6 na GameSpotu, jenom 7 na britském Eurogameru. A ku podivu si recenzenti stěžovali na neexistující příběh v podstatě, na velmi jednoduchou umělou inteligenci a na, a to je zajímavé, špatný dubbing. Respektive nepadnoucí dubbing. Jo, takhle. A ku podivu, Aleši, ano, si hodně recenzentů z online serverů herních stěžovalo, že na PlayStation 4 ta hra má spoustu problémů, blbne mu fyzika a je ještě tupější AIčko než na PC. To je zajímavé. Píšou tady, já jenom papouškuji. Já jsem koukal, že obecně to dostávalo hodně až překvapivě nízký známky. A trochu mi řešilo, že to hodnotí jako ryze 3D střílečku z pohledu třetí osoby, což mi přijde, že je k té hře fakt nefér. Neříkám, že nemá chybky, má jich spoustu, občas jsem se chytal za hlavu, ale to snajpování je prostě unikátní a je tam proveden dobře. Se s proměnutím napiju. A teď tedy, jak jste viděli, tak jsem tam kopnul do osího hnízda, takže všichni se začali soustředit na moji bývalou pozici, nicméně já jsem se stihnul rychle přelokovat a oni stále budou hledat na té původní pozici, což je další podle mě pěkná mechanika, byť třeba díky tomu ta AI vypadá hloupější. Na druhou stranu, kdyby ta AI byla realistická, tak by to nebyla zábavná hra. No jako co se týče samotného toho, jak je to naprogramovaný, tak pravděpodobně ta AI celou dobu ví, kde seš, akorát dělá, že to mě neví. Já tebe hodná. Takže já jsem se teď vrátil z té původní cesty, kterou jsem objevoval, a jdu zpátky k té, kterou jsem šel, když jsem to hrál poprvé. A myslím si, že je to fakt dobrá demonstrace toho, že je tam ten přístup k tomu hodně volnej. Teď mám zabít toho chlapíka ve stanu a mohl jsem to udělat jak odtamtud, tak odsud. Takže začneme tady tím, že zabijeme chlapíka s helmou, když si zase nespletu čudlík. Tak, teď kopnu tady do generátoru, takže začne generovat hluk a připravím si tady rajský zvuk. Připravím si odstřelovačský hnízdo, což je taková zvláštní věc, že oni tomu vysloveně říkají odstřelovačský hnízdo, ale často mi přijde, že bych našel přeci jen lepší, než to, co ukazují zrovna oni. Hele, vyřešili vlastně v tom překladu odvěký problém, jestli je ostřelovač nebo odstřelovač. To je zajímavý, myslím, že... Říkají sniper. Čeče, vylezeme z toho hnízda a koukneme se. No, počítá, to mě zajímá. Já jsem nechtěl takhle jako narušovat flow. Ne. Nenarušuješ flow. Odstřelovač. Mají odstřelovače. Takže já si zazoomuju, zkusím si předsadit. Doufám, že nepředsadí málo. A přesadil jsem. No a hlavně jsem hloupý, protože jak kecám, tak jsem zapomněl na ten zvuk. No. A on o tobě neví. Naštěstí ne. Ale o to těžšího bude střel. Bude. Neschovávej se mi za ten stan. Nic není nemožného. Tak Langford? Langford. A ještě dobrý, na to, že jsem šel po hlavě. Ještě dobrý. Mimochodem, já jsem viděl, jak... A teď se musím rychle přesunout, protože mě tady začnou hledat. Takže úprkem zpět. Vidíte, že už mám tep 92 za minutu, což mimochodem není za tolik. Přízrak to ti naskočí, když se ti povede utéct. Aha. Prosím tě, to, že prohledáváš nepřátele, nebo je můžeš prohledávat, tak můžeš u nich najít něco praktického, co ti pomůže k něčemu? Tak minimálně tam můžeš najít náboje, což se vždycky hodí, zvlášť do toho velrodu, to je ta pistole s tlumičem. Do té je vždycky málo nábojů, ale třeba i vylepšení prostě pro dalekohled, což je zlatý. Mm-hmm. A obecně vyplatí se to. Pokud nejste zrovna v časovém presu a nehrajete to jako já teď poloakčně, mm-hmm. tak vyplatí se pomalu postupovat, likvidovat nepřátelé. Jak vidíte podle těch žlutých tam na pasti? Ne. Můžeš sám klást pasti, nebo aspoň jsem se jim dobře vyhnul. Je velmi zábavný vytvářet různé pasti. Třeba, jelikož to asi nestihneme do finiše téhle mise, protože s tímhle podivným akčním přístupem se tu hrozně trcám. Oj, musíme se schovat. Jak vidíte, tak oni pořád hledají. Já mám MP40. Opatrně, Aleši. Opatrně, jde o život. Alarm. A zase se strávím. A myslím, že tohle nepřežiju. Co jsem říkal, promiň, jo. Tady na konci máte zabít generála nebo důstojníka, který tam jede v half-tracku. A je to strašně zajímavý z toho hlediska, že můžete to udělat třeba, že rozstřelíte motor nebo nádrž tomu half-tracku, anebo tam můžete nastražit miny, což bylo vlastně trochu antiklimatický, když jako jsem si připravoval, jak ho sundám po tom, co vjede ten vůz na minu a on prostě bouchnul. Tady to řešení mi přišlo dost jednoduchý, ale je fakt, že pak se ta obtížnost se zvedá. Pojďme udělat všechno pro to, aby jsme se dostali co nejdál, i když asi ne až k tomu generálovi. Pokusím se. Už snažím se najít svou oblíbenou cestičku. Tady. Ten Gaberun teda působí tak trochu jako třeba italský nějaký ruiny někde. Myslím, že je to někde u Tripolisu, takže jo, aha, by to mělo být. Tak teď opatrně. Doufám, že mě tady chlapec neuvidí. Tohle je tak, jak by měl člověk tím procházet stealthově. Vykašlat se na zabíjení zbytečných vojáků, jde to tak udělat a opravdu se soustředit na to důležité. Jakoby tady pro tebe tu cestu někdo vyklidil. Trochu ano. S kontrolem na mapě. Jo, tak teď vezmeme horskou cestou. Někomu možná může vadit, že na té mapě se ukazuje pozice těch nepřátel a kam koukají. Pokud to chce hodně hardcore, tak si může vypnout i tohle. Mm-hmm. Já se přiznám, že už z Deus Exu, který vlastně mi hodně připomínal to, jak jsem hrál tu hru, ten styl, tak tam jsem si to nechal s tím, že můj sniper z druhé světový má augmentaci na tohle. Tady ale nemáš žádný takový berličky typu tlačítko na rychlé skočení do krytu a tak podobně. Ne, tady veškerý kryt je přirozený, podobně jako v Metal Gearu, myslím, posledním byl. Prostě vytvořit tam vlastní vizuální překážku a podle toho to buď vyjde, nebo ne. Tak bych skoro čekal, že bude nějaký nepřítel. Měl by být, si to dobře pamatuju. Ale možná je tu stroj. Možná tě šel hledat. právě to je pěkný, že ve chvíli, kdy se tam objeví ten poplach, když se nedělá opravdu velký bugr, jako třeba teď, tak oni se stahují často z velkého prostoru. Mm-hmm. Tak, já se kouknu na mapu. Jenže já jsem sice zabil, ale jak tu kecáme, co se stalo? Tak jsem zapomněl zjistit informace o základně. Takže se musím zase vrátit. A takže se ví, že tam nikdo není. Je, my jsme obešli asi 5 vojáčků. Tohle je občas trochu otravný, že některých těch misích se musíte hodně vracet. Teda tohle není chyba hry, tohle je chyba mě, ale umím si představit, že by to šlo vyřešit jinak. Ty mapy by mohly být ještě trochu větší, ale nemuseli bychom to řešit takhle. Opět průzkum, protože vím, že ve své aroganci jsem si jednoho vojáčka neoznačil a ten by mě mohl překvapit. Tak rychle přejdeme mezi stany. Nevýhoda toho velrodu je, že má strašně nízký poškození, což jste viděli. Když se netrefíte do hlavy, tak... Už je vidí! Ale oni už, jak vidíte, tak... Prekérní situaci. Musíme se přesunout. Má tu hodně přirozeného. Vidíte? Přízrak. Ups. Tak, teď se potřebujeme. Tak, zatímco Aleš tady bude číhat, tak já řeknu takové to klasické servisní kolečko informací. To sice... Že byste se nás třeba mohli subscribenout, jestli jste to ještě neudělali, že byste se mohli podívat na předchozí Gamesplay, jestli jste to ještě neudělali, anebo na spoustu dalších videí, které tam máme na tom kanále. A samozřejmě ty Facebooky a ty Twittery a games.cz sledovat, protože nám to udělá radost. Udělá to radost i takovému Alešovi, který je obvykle smutný, a když má radost, tak je veselý. Konec komerčního sdělení. Tak, teď je zkusíme odlákat hozeným kamenem. Což ne vždycky vyjde, oni občas začnou v rojnici prohledávat celý okolí. Bouchne to? Ne, to byl kamen. Jo, aha. Tohle je druhá světová, granát. Tady kameny nebouchají. Granát. Jo, takhle, ten bych mohl použít, ale to není stylové. Ne, nemám velrod. Najít na tuhle vzdálenost střídat velrodem by bylo velmi nerozumné. To by si upozornila sebe. Ty nemáš náboje do snajperky už? Mám, ale když tu vystřelím, tak oni mě zmerčí. Já počkám, až se tady chlapec uklidní. Případně by bylo hezké, kdyby zalezl sem. Tak, tady máte krásné kruhové kolo, které vám umožní použít. Ale. Myslím, hele, všichni nás sledují, Aleši, a ani nedutají. To je to tak napínavý. Dokonce, no asi ano. Tak vzhledem k tomu, že je to tak napínavý, tak já nás vypnu. Tak, Intel byl sebrán. Přesně tak. To je dobrá zpráva. A teď už můžeme jít na generála? Ne, teď už, to je nevýhoda. Teď jsme sebrali Intel a teď musíme jít tady na italského důstojníka. Teda tady italského důstojníka a tady italského důstojníka. Pojďme na to. Jakub Horský 7 se ptá, jestli je ve hře Iperit. Ne. Já bych tomu dodal, jestli je tady Iperit nebo chlor aspoň. Ne, ne, ne. To vlastně ve druhé světové se už nesmělo používat, viď? My jsme na tohle téma měli velkou debatu, i když tady to vypadá trošku iperitově, to jezírko, měli debatu při GamesPlay Valiant Hearts, kdy jsme na chatu, teda já ne, ale lidi na chatu debatovali o tom, kdy se začal používat chlor a kdy i perit, a zjistili teda, že oboje se to používalo akorát někde trošku jinde. Že to nebylo tak, že by skončil chlor a začal i perit. Já opět podotknu, že jdu úplně jinou cestou, než jsem šel poprvé. Up R říká, tam je těch berliček tolik, že by mě to nebavilo hrát. Přijde mi, že to musí být strašně lehký. Tak za A, můžeš si to zkusit, ale jde o to, že většinu těch berliček si můžeš vypnout. Pro mě je důležitý si vypnout hlavně... Nepřátelské vojáky? To by byla zajímavá snajperská hra, že by tam byly třeba jenom cíle a ty si se trefoval do desítky. Ne, primárně záleží, co teď má na mysli. Ale třeba, jak říkám, ta mapa jde vypnout, nemusíte používat to tagování těch nepřátel. Já to dělám proto, protože kdybychom to nepoužívali, tak to budeme ještě mnohem díl a nepohneme se dál. Ale fakt, pokud to chcete mít víc hardcore, jde to. Jako a cílem té hry, že není to, co nejrychleji projít, ale užít si to. Tohle je přesně tak. Snipera. Tohle je hra i ohledně toho prostě zaměřování skrz balistiku a podobně, tak jsem na netu četl krásné přirovnání. Není to vlastně ani tak o natrénování přesnosti, ale je to art. Že prostě je to jako reflexní střelba, instinktivní střelba z luku. Mm-hmm. Mimochodem, tohle, co teď dělám, tak nedělejte chodit prostředkem lehce osvětleného koridoru. Jo, protože ve vaší hře, ve vaší Sniper Elite 3 to nebude fungovat. To funguje jenom tady v Alešově verzi. Tak. Jinak to, jak jste vidět, vám ukazuje dole ta ikonka očička vedle vašeho srdečního tepu. A teď, kdyby si odpálil ten nákladák, můžeš ho na jednu ránu odpálit? S touhle puškou jenom na dvě, ale... Tak to nebudeme dělat. A zase je to zábava. No tak. Zkusíme to. Tohle je další věc, co mě štve. Ne všude si jde lehnout a nepochopil jsem, jak ta hra to určuje. A teď si lehneš už, ne? Jo. A vidíte, tady jsem přehlídnul chlapce. Pěšák, takže zkusíme, jestli se nechá odlákat. Pomocí zasažení. Nutno říct tedy, že je to hodně malej cíl odsud. Pardon, já prostě nejsem teď zvyklý na ovládání tou myší, takže... Tak. A teď už jsem spíš ťulík. Teď se odlákal, ale... Teď jsem je odlákal na sebe, bych tak řekl. Můžeš tady protáhnout? Asi ne, mohlo by to jít. Okno. Hezky. Ne, všude to jde, což je občas taky iritující, že si říkáte, je, tamhle to jde jako... za zadkem, tak museli oběhnout tu skálu taky, tím pádem... Vy jste měl mít úplně volno teď. Někdy to udělají, někdy ne, každopádně soustředí se na moji poslední pozici, to vidíte na té mapě, ten žlutý křížek. Teoreticky nemusíte postupovat úplně lineárně, takže já se nejspíš zkusím tady proplížit k tomu druhému generálovi, který je tam. Můžeš plavat? Ne. Nebo půjdeš ke dnu? Ne, nedostaneš se tam, to což je dost otravný mimochodem. Mimochodem, i když tam hodíš mrtvolu, tak ona nezmizí v té vodě. Leží jako na ledu, jo? Jo. Vylez, srabe. Tohle je hodně velká součást té hry, kdy budete čekat prostě na pohyb těch nepřátel, na to, jestli se vrátí nebo jakou mají rutinu. Velmi často se stane, že oni tu rutinu mění, když se objeví nějaký alarm, což je hrozně sympatický a v tomhle mi to přijde lepší než Thief, kde mi přišlo, že fakt jako po chvíli, kdy se uklidnili, tak zase začali vartovat na tom svým. U těch stejných trasách. Tak se podíváme. Tak, ten už se nevrátí, tak to musíme vzít jinudy. Co děje v chatu? Neděje. Nicméně na Gamesech je jeden komentář. Ano. A tak to už jsme řešili, to zamrzávání na PS3. Jo. Nicméně to může být dost otravný. Ještě se podívám do chatu na YouTube, kde teda obvykle neoperujeme. Ale můžeme to zkusit. Jestli v chatu na YouTube se někdo říká ahoj, vpvlp, přišel jsem o něco? No, rozhodně. No tady pár momentů. A já teď zkusím je zabít granátem, ať nejsou. Ano. Dohodíš na takovou dálku. Nemůžeš, člověče. Podle mě, proč jsi v animaci, teď můžeš. Zkus to teď, ale. No, jestli. Tak, pravdu díš. Tak, zpět. A v tomhle podle mě tkví gro té hry. Fakt docela dobře si pamatuju, jak jsem tuhle misi procházel. Měl jsem to krásně rozvržený a teď to procházím úplně jiným způsobem a jde to. Je to o hledání vaší cesty, to zní hrozně filozoficky. Každý hledáme svoji cestu. Říkal jsi granát. Máš pravdu, říkal jsem granát. Tak pardon, já zkusím na toho dalšího granátu. Byl to generál? Ne, důstojník, ještě italský. Poskok. YSOC se ptá, to je i dotaz na všechny, kdo jsou teď na chatu, jestli známe i nějakou jinou snajperskou hru na PC. To je zajímavý dotaz, to mě zajímalo. Já ne. Já taky ne. Ale pokud ano, rád bych to věděl. A snajperka, třeba dobře zpracovaná snajperka, taky v tolika hrách není. Teď si uvědomuji Far Cry, který jsem zmínil už na začátku. Tam je dobře zpracovaná snajperka, samozřejmě ne tak s detailním modelem jako tady ve Sniper Elite. No, a jinak mi nenapadá nic. Ale mám pocit, že třeba Rogue Trooper právě od Rebellionu, tak tam snajperka hrála taky výraznou roli. A UpR, prosím tě, připomíná, že mu přijde Sniper Elite hodně podobná hra Hitmanovi. Je vidět, že to není čistě snajperská hra. Rozhodně. Já říkám od začátku, že je to primárně spíš stealth hra. No tam... Volíte, no, prosím, hele. Ano? Obětím to korunou, tyjo, vymlatím reflektory, nasypím cukr do nádrže. Aha, tak na chatu správně odpovídají Vajsousedovi, že třeba Sniper Ghost Warrior. A pravda, samozřejmě. Což, ano, já jsem myslel, že to je právě taky od Rebellionu. Ne, to jsou ty dvě. A co jsem pochopil, tak ta je na tom mnohem hůř. A Otank k tomu dodává, že proti Sniper Elite je Sniper Ghost Warrior 1 i 2 taková arkáda. Přesně, tak to jsem taky slyšel, že prostě, i co jsem koukal na videa z toho, tak to je tak nějak speciální Rambo, který občas má snajperku. Já teda zkusím aspoň teď ten granát, když on je daleko. Já ti to připomenu. Připomeň, já se zatím uložím. Počkej, a to už je ten finální generál? Ne, kde pak? Jak říkám, ta mise... Když se podívám na tu mapu, jak jsi měl, tak ta mise nekončí na téhle mapě, ta pokračuje... Končí tady, jak je nakonec ten sniper nest, tak když to zaspoileruju, tak musíte zabít tohohle generála, u každý oficíra, u každého najdeš jakoby dokument, pak se ještě na konci objeví jeden oficír, toho zabiješ, najdeš dokument a tam se dovíš, že tvůj cíl přijede half-trackem a ty ho musíš zlikvidovat. Což je velmi podobný model u všech těchto misí a občas to může být celkem i nuda. Což je možná jedna z věcí, která mi trochu vadila, že po čase je to takové stereotypní a Přijde mi, že je ta hra lepší v tom hrát... Vida, to se nepovedlo primát přilbu. Přijde mi dobrý jako přijít si domů a teď si hodinku, půl hodinky zahraju. Jak vidíte, oni celkem pořád aktivně hledají, i když jsem zmizel dost daleko. Že mají to hodně široký rozptyl teda. Tak, já budu doufat, že mi třeba přišel i... Teď bych mohl zkusit vystřelit naslepo, což možná... Tam je strom? To byl můj cíl, haha, takhle to dělají snad. Další oficír tu ví. Vražda izolovaný. Jako ty překlady těch bonusů ke zkušenostem jsou velmi úsměvný. Tak, teď ještě... A teď musíš vybrabčit ještě, ne? Ještě musím vybrabčit, ale nejdřív zlikvidujeme tady světlo. Přesuňte se, děkuji za radu. Plus jsou tu hodně nepovinný úkoly, že třeba tady je několik half tracků. Který můžete zlikvidovat a teď už mě dostanou, protože jsem na strašně špatném místě. Jak vidíte, oni nemají problém se strašně rychle zorientovat a střídat přesně s tím, s čím vy byste se v životě tak přesně netrefili. Tak, teď se musím zorientovat, kde jsme. Jo, tohle je typický příklad divného checkpointu. Nechápu, proč mě to uložilo tady, protože je to daleko od momentu, kdy jsem zabil toho důstojníka. Aha. Jo, a z nějakého bizarního důvodu ten checkpoint to vytvořilo tady. Proto teoreticky si můžete, myslím, nastavit, že se ta hra nedá ukládat, ale nedoporučuju. To na ty checkpointy se nedá spoléhat a někdy můžete opakovat fakt třeba půl hodiny té hry. Ježišmarja. Nebo hůř, může vás to nějak jako zasejvovat. Lola32 se ptá, kolik tato hra stojí. To je asi, nevím, jak to bude přesně obsodech. Mám pocit, že zase ne tolik, že možná 9, ne, nechci kecat. 900, tak si to pamatuju dobře. 900. A jestli to je... Díváme se... A 40 €. 40 € na Steamu. Spadne? Jo. Já tu provádím zatím odvážné přesuny. Naprosto netaktické. Je skvělý, teď mě někdo uviděl. A tamhle. Ale přepni se. Ale on vykoukne. No pojď, chlapečku, vykoukni si. No vykoukne. Nevykoukne. Mě ten opis je. Aha, níšot. Tak sáně... Ne, chtěl jsem ho dostat skrz blok motoru, ale... Kdybys mohl vyhodit to auto do vzduchu, jeď, třeba by ho to vzalo sebou. Já zkusím použít granát, stejně už jsme mrtví de facto, takže kde ho mám, tady dole? Konečně se dostává na granát. Aleši, zdrhej. Musím říct, že teda to zaměřování granátů na PC je dost hrozný. No, to jako... bylo to poznat. Opravdu ta trajektorie je dost nespolehlivá. Hele, zkus mu hodit ten granát pod ten trak, jako třeba opravdu ten trak vylítne do vzduchu a vezme sebou oficíra. Když on oficír není teď u toho traku, ale můžeme to zkusit. Jo, to já ti do toho nechci nějak zvlášť. Ale tak. Kde máme? Tady. Hop. Já ho nemůžu hodit zle. A já si nemůžu stoupnout, protože jsem pod provazem. Občas je ta kolize předmětů se scény opravdu divná, jo? Že kvůli provazu si nemůžete stoupnout a podobně. Já vím, že mě vidí. A ten právě možná nechcípl. Já mám v ruce velrod a ne to. Tak, já myslím, Aleši, že už se nebudeme dál trápit. Mě netrápíte, je krásný objevovat. Tak, tak jo. Chtěl jsem ti jako otevřít dveře. Jo, tak to zkus ještě jednou, ať se neřekne. Já spíš zkusím, jestli se nám to povede ukázat mulťák rychlosti. Jo, jasně. Spíše možná ukážeme, jak ten mulťák je problematický, protože já jsem zkoušel hodinu se dostat do multiplayeru na PS4 a povedlo se mi to dvakrát. Takže by mě zajímalo, jestli je to podobný jako na PC, protože za A na PS4 je hrozně málo hráčů momentálně, nebo v tu chvíli bylo. A já koukám, že je to úplně jiný serverlist, takže to bude asi lepší. A zkusíme se připojit. To je taková speciální mod, kdy jsou dva týmy, mezi nimi je propast, takže nemůžou na tebe běhat s automatama a jenom se snajperujete. Objevit, stiskněme se ring. Tak, pojď. Podotýkám, že teda tuhle tu mapu neznám, protože jsem si fakt zahrál dvakrát. Je vtipný, že často nejste schopný poznat ani, kde ten nepřítel má být. Jsou i ty ostatní módy nějakým způsobem poplatný tomu, že jde o snajperskou hru? Některý. Víceméně tohle je nejsnajperštější. Pak je tam klasická akce, potom jsou tam kooperativní jako survival horda, ale obecně tohle je to nejsnajperštější, co tu dostanete. Tam nahoře koukám, že někdo někoho dostal na 70 metrů. Což je jako... To už je umění. Já se zkusím přesunout tady. To úplně vidím, jak najednou. Jo, to je naprosto běžný. 116 metrů. Velmi často prostě nevidíte protivníka. A když už vám to nejde, tak aspoň můžete zkoušet ty nepřátele tagovat. A to taguješ teda pro celý svůj tým? Jo, přesně tak. A nemáš nějakého tagování? Ne, protože kdybych někoho otagoval, tak už po něm budu rovnou střílet radši. No ne, jestli někdo z tvýho týmu neotagoval někoho jiného, víš? Ale tady je spolu. Ten na sobě měl toho hejkala. Ten má hejkala, no. Tak já zkusím aspoň být trošku ale... To prostě budou vykukovat hlavičky z těch oken, ne? No přesně tak, jako tohle je opravdu očekání, že třeba jako 2 minuty koukáš a hledáš. Svým způsobem je to pro GamesPlay strašně nešikovná, nešikovnej mod. Ano. Tak, děkuju. No, tady. A on nevykoukne. No, puťa. Nevykoukne, Aleš. Tamhle. Jasně. Pojď, vydechni si. On se tam tamhle někoho vidím. Ale má. Já jsem řekl smrt? To si neřek. Ty nemluvíš prostě. Ne, to byl pták. Mě zajímalo, jestli je to ruka z pistolí, nebo... Tak nemůžeš to přiblížit třeba tím vydechnutím? Ne, ale můžu zkusit aspoň toho. Ale tady je. Tam hlavička. Otakuj ho. Ne, sakra! Pojď snajperku a to okno nalevo. Tady to bude čumět určitě. Ty na 208 metrů. Hele, bum! Yes! Blbeček. 78 metrů. No to je krásný. Ty bláho, ale to je fakt dobrý multiplayer, tohle mě baví. Jo, tohle je neskutečně zábavný. Fakt je to taktický ovyčkávání a na tom písíčku se to zjevně mnohem líp jako připojuje ty hry. To je dobrý, ukáž. Hele, co to tady bylo za ikonku nalevo? Tohle? Jo, že tam můžeš vyhodit něco do... To jde rozstřelit, kdyby u toho nějaký hlupáček. Ne, to jsou vlajky a to je krásný, že prostě tu lítají ptáci a jsou tu vlajky a musíš dávat fakt pozor na to, kde kdo je. Tyjo, to je takový ten jako hidden object game tohle. Tak. Takový nepřítel před branami. Tyjo, no, vlastně. Fakt jako, že záleží na té a my se přelokujeme. Nás nikdo přitný. Ups. To je náš. Tady jen. Takový to, dobrý den, prosím vás, jak dlouho to už to? 110 minut. Ale on nemá sniperku ani, to jo. Má? Já má. Tak tady to vře zřejmě. Mimochodem, už jsem říkal, jak nahrávali ty zvuky toho killcamu. Ne. Vzali si, máme to na Games v jedněch z videí, vzali si zeleninu, namočili ji a pak ji strašně devastovali. A ono to vytváří takový ty spletrový zvuky mozku a kostí. To jsem rád, že vývoj videoher se už posunul jako směrem k těm méně krvavějším produkčním technikám, protože když dělali I have no mouth and I must scream, tak tuším, že si fakt kupovali kusy masa a mlátili si někde do stolu a snad dokonce i řezali šváby, aby dobře zachytili ty vyhřezlý vnitřnosti. To je všem tak. Dneska už jenom zelenina. Dneska už je to takový vegetable ninja. Tak, teď nám tady někdo hlásil, že je někdo na skalách vpravo, ovšem... Kulový vidět, ne? Kulový vidět, a když se zvednu, tak uvidím kulku. Zdá se mi to, nebo tady odletují? Hele, vidím. Bacha, jde po tobě. A to je konec, přátelé, a to je konec Gamesplaye. Gamesplay Sniper Elite 3, který pro vaše potěšení a vaší zábavu nehrál Aleš Smutný. Aleši, díky moc. Rádo se stalo. Ty jsi o tom psal někam do něčeho? Ne, budu to psát do levelu teprve. Do levelu? Do tohohle levelu? Do tohohle levelu. Protože dneska jsem nešel do tiskárny. Ne. Oni mě tím strašili a já jim nevěřil. To je dobře. Tak jo. Díky moc, že jste se vydrželi na nás dívat. Díky moc za to, že jste psali tady dotazy na chatu a určitě se nezapomeňte zítra, to znamená v pátek. Já se podívám kolikátýho, pro ty, co se budou dělat ze záznamu. 11. 11. Budu dělat Gamesplay Heretika. To je krásně old school. To je krásně old school, takový ten Doom, fantasy Doom. A potom budeme v úterý dělat s Adamem Homolou takový Gamesplay Betty, Heroes of the Storm se to tuším jmenuje, taková ta MOBA od Blizzardu. A plus tam jsou ještě nějaký další Gamesplay naplánovaný na příští týden. Takže díky moc za sledování a mějte se hezky. Čau. Ahoj. Čau.